OK, teď jsou nový videa, dneska jsme tady se Skyfoxem. Zdravím, dámy a pánové, zdravím vás Gamera Gamersky. My jsme chtěli se Skyfoxem tady natočit Skywars, ale když jsme si dávali jednu hru, tak nám to vůbec nešlo, tak jsme hnedka přehráli, takže jsme se rozhodli, že zahrajeme Podium. Ja vám chcem povedať, že môj YouTube kanál ešte zatiaľ je presne taký istý ako môj nick v hre, lenže nemám tam ešte zatiaľ videa, lebo som si to vytvoril práve dneska. Ja som nový kanál si vytvoril, vieš, tak. Jo, tak. Okay, no ty sa stávaš už do stredu. Jo, já speedbridžu. Okej, pekne. Nie, ty, já jsem ho spadl. Môžeme, ty si normálne, že... Dobre. Ja si kúpim asi nejaký meč. Mám i 4 dia, takže tady něco s upgradem. Ale bych ho taky musel být na max ty irony. Počkej, upgradeujte irony, upgradně irony. Kde? Tady, v Team shopu. No fakt, kde mám upgradenúť irony? Za 10 ironů je upgradeneš. Kde sa to tu upgradeuje? Ja tento mod ani nepoznám moc. V Team shopu. Aha, v Team shopu. OK, upgradujeme. Irony. Upgradujeme za 10 goldov. OK, a potom za 5 goldov mám ich irony. Za 5 goldov, počkej. Kamo, ja už mám aj ironový sword. Ešte ja radšej obostávam nejakú posteľ. Ja to obostávam. Tady naše 3 irony. No ja mám 2 goldy, Ja som si kúpil meč za 5. Tu máš irony, tam máš goldy teda. Dík. Já to teda upgradeuju ty irony, ať se nám to spawnuje hrozně rychle. Což se vyplatí. Já upgradeuju potom goldy. Hele, Desík, tu máš tady dia a ty. OK, 7 dia a 2 emeraldy. Kamo, nemáš nejakú čestku, že by sme? Za 5 dia myslím, že stojí jedna. Za 1 dia normálna čestka. OK, normálnu čestku. Dal som do čestky tie diamanty. OK, tak ty už ideš následně. Mám 8 dia a 2 emeraldy. Když šetříme 10 emeraldů, jo? Kamo, máme 6 emeraldov, 17 dia. Okay. A nemám obostávať nejak lepšie posteľ? Jsou mrtví, ale on taky, nice. Very good weather. Ne, on to jo, dobrý. On se zabil na pát, což je super. Kolik máme těch emeraldů? 7. Tak ještě jdu pro 3. Máme 20 dia. Nice, kámo. A nechceme obostávať lepšie posteľ? No, můžeš to zkusit, no. Aha, ale to ani inak nejde, iba s glasou. Já to byl bez tafiček glas, ale... Ok, tak to obostávám to ešte glasom. Máme strašne veľa diamantov. Dej mi tam, počkej. A na čo potrebuješ? A tu máš 4 diamondy. Koukni se teďka na sebe, na sebe. Ok, tak nic som nepovedal, ty kokos. Takhle se vydělával business. Ty kokos, počúvaj, má vieš o tom, že ale niekto nemá šancu. No, na webe si nikdo nemá, ale máme dobré věci, což je super. A to se vyplatí! Darkness tu není. Tu si musíš enchantovat. Aha, to sa enchantuje? Jo, tady máš takovýho... No tak to som napríklad nevedel, pretože ja napríklad som tieto hry, ja som tu nehral. Ja som to tu, aha, vieš GT Bridge? Jsou mrtví.
Jsem zomrel. No, tak já jdem asi někoho zkusit fajtit. No jako tam, já jsem zkoušel jít trochu na střed a hnedka jsem zomrel, takže... Jo, zabil jsem typka. Nice. Žlutého. Jo, to je hrozný týpek. Já ten tě zabil. Aha, jo, to mě zabil. Jo, no, tak. Ok, já pozběru nějaké emeraldy. Ne, já jsem spadl jdu s 2 emeraldama. A korovy. OK. Můj první fail na Bedwarsech týchto. No, na Bedwarsech jsem mal strašně nafailoval, na týchto. No víš, to je dobrý, že my máme souseda, který se hnedka odpojil. Takže super. Yeah, boy. To je jenom jeden orange, potom ještě ty, žlutí a potom už to. Dal bys mi nějaké diamanty? Počkej, vlastně já si chci nejdřív koupit ten diamantový meč a potom se... No právě to a já chcem. Já mám 9 diamantů, počkej, já se kouknu, kolik stojí ten. On stojí 5. Jo, tak si musím sehnat ještě jeden. Aby si jímal. Já už mám diamondový teda. A jdem si trošku... Ok, já jdem asi na jelových. Běž. Počkej. Teď si vlastně můžu koupit nějaký luk, co? Ale mám za 1 emerald, ok no. Kámo, on má diamantový meč asi. Já mám taky diamantový meč. Ale on nemá diamant... Aha, tu je další teda... Mám dalších 9 dia. Nice, dobře. Aldi mám. Enchantovat trochu. Mám 4 emeraldy. Hej, můžu 2, please? Srap červený. No, ale já si chcem těž enchantovat. Tak se enchantuji, já si jdem ještě pre... Já mám far aspect. Máš pravdu, tak já jdem asi kutím. Já jdem kutím tímto, já jdem kupinkom, který jsou... Ne, já jsem skoro zomrel so 4 emeraldami. A diamečom. A ty fajtíš, ok, pěkně. Maden Čech 39. Kamo, ne, já doufám, že on umře. Kde je ten týpek? Čože, tu je stack. Kámo, to až toľko veľa tu je. Prosím. Yes. A čo je far desk? Jo, to je to, co tady hodně používají lidi. To je to, že... Nechcem ich vráveť, ale ja som ich kúpil a máme ich 13. Nice, kámo, to se ti bude hodit, kámo, třeba. Dám ich do čestky, ja si idem enchantovať meč. Počkaj, nie, najprv idem domov a dá to do čestky. Kámo, ne, ho netrefil. A ještě si koupím asi za ty... máš nějaký dia? Dia máš v české 28. Nice, díky, já si tady vezmu toto. Skoupím trošku víc regenerationu. Tak, a zbytek tam dám zpátky. Ještě by se mi hodilo víc speedy, takže si koupím ještě jednu speedku. Jo, já mám jednu speedku. Nice, já mám 2. Okay, Já mám iba 9 šípov na luk. Idú na nás. Oni si tam postavili cestu, aby po nás mohli strieľať. Kde? Aha. Už ho vidím, no. Máš smůlu, týpku, protože já už mám všechno naenchantovaný. Takže jdem rychle tu, k těbe. Ne, on pomysl. Jdu po nich. Jsem u nich. OK. Hele, to vůbec nevypadá dobře. Já vím, že to vůbec nedopadá dobře.
OK, ja si kupujem strašne veľa healov. Ja mám strašne veľa healov. Ja mám úplne skoro celý inventár healov. Som skapal, som mrtvý. Ale jednoho týpka jsem taky zabil, tak kamu teďka tam naběhni, rašně a zabije. Rašujem ich. Nice. Tak to se mi to ľúbi. On má strašne dobré veci, ten týpek, to čo je za hacker? OK, kámo. Ľudia, to neviem, či vyhráme. No to podľa mňa to nevyhráme, lebo oni majú mega... Oni sú zase na mide, a oni ma tu idú bomb spamovať. To sa robíš prvom. Dúfam, že ma tu nejdú bow spamovať. Jasne, oni ma tu idú bow spamovať, oni stále po mne strieľajú tým blbým útom. Ja idem po nich. A ja idem po nich, kamo, kašem na nich. Zabiješ ho? No, neviem, počkám, sme na nej dva. Ja som dead. Ale on ten týpek taky, no. Kamo, on je hack, kámo, to nevyhráme. Ten den je mrtvý, ale. Tu máš dia, máš ich v české. Díky. Ja potrebujem ale nejaké veci. Musím si kúpiť toto. Pár blokov, třeba toto jenom dvakrát. A ešte bloky. A heal, kámo, ja si strašne veľa healov potrebujem kúpiť. Ja idem po nich zase. Mám strašne veľa healov, aby som sa mohol healovať. Víš co zpráv? Já seš furt doma? Počkej, ne. hele, tady běž domů ještě na chvíli. Protože já jsem zapomněl dát dia. Tak dejte dia domů. Jo, idem, počkaj, iba zoberiem možno. Počúvaj ma, ale tie typkovia sa nedajú povedať. Koľko stojí enderperla? Já nevím. No, som mrtvý. Som asi mrtvý. 20 emeraldov, to je moc. Amo ten týpek se tady stojí jenom na blbý hraně. OK, kamo, mám strašne veľa healov potionov. Ona. Kamo, počúvaj ma. Ja neviem, tak toto asi nevyhráme. Čo cau? Cau. Poď to ich musíme dať. Já do nich jdem rukou. Víš, mejde bouspamerský. Jo, zabij ich, ja idem rýchlo na ich postel. No já jsem skapal, já jsem jen tam mlátil rukou. Máš šanci, kámo, máš třeba největší šance, dělej. Rychle koupit nějakou... No nestíhám. Kámo, to jak sa dostal domů, on má hacky. On má hacky, oni majú hacky, všetci. To ty kokos. Čo, kámo, ako ťa zabili takto rýchlo? To sú svine bouspamerské. Oni ťa zabijú, pozor, oni ťa zase budú bouspamovať. No, som mrtvý. Viete čo? OK, pokud se vám video líbilo, dejte like, odběr, sledujte mě i nadále. Čus. You so fucking precious when you smile. Yeah. Hit it from the back and drive you wild. Yeah. Girl, I lose myself up in those eyes.